Ahoj, vítejte u našeho vysílání, já jsem Matuš Já jsem Eve. a spolu jsme vyléčitelní. Otazník je tam z toho důvodu a jenom z toho důvodu, že nám naši milovaní doktoři, kteří mají jen ty nejlepší zájmy, prostě tvrdí, že vyléčitelní teda rozhodně nejsme. Jenomže nám se ještě nechce to úplně balit. Takže máme vysílání na tohle téma. Yves, co myslíš ty? No, já myslím, že ještě se jako nechystám to vzdát nebo být ve stavu, že by se to pořád zhoršovalo. Ne, bude se to zlepšovat, protože jsem se tak rozhodla. Už jenom tahle naděje je dalším důvodem tohle vysílání produkovat. Protože my máme společných vícero věcí, ovšem počínaje tedy za A diagnózou, bavíme se o roztroušené skleróze, a taky nějakou historií, to znamená první příznaky v mém případě přišly v roce 2008, to je okolo 16 let. Yves, jak jsi na tom ty? První příznaky přišly v roce 2018, takže o 10 let později se to tak hezky sešlo. Ale o diagnoze jako takový vím až teď poslední rok. Diagnóza u mě proběhla v roce 2021, podezření proběhlo v roce 2017. Já jsem netoužil příliš po lumbální punkci, upřímně. Ta diagnóza vlastně byla hotová před tou lumbální punkcí a mně se později potvrdilo, proč jsem se jí vyhýbal. Neutek jsem nakonec a sbíral jsem se z toho, jestli měsíc nebo 6 týdnů. Na druhou stranu většina z nás, třeba diagnostikovaných, zjevně tyhle zkušenosti má taky. A jakoby jedna zásadní otázka tohohle vysílání, jak jsme se o tom i bavili i před tím vysíláním, je o co nám vlastně jde. A Yves, dáma má přednost, povídej. Já bych řekla, že nám jde o to ukázat vám ostatním, že za prvý není důvod to vzdávat. Za druhý, že v tom nejste sami, protože je nás už docela dost. A další věc je, že možná tady u nás nazbíráte nějaké zkušenosti, zkrátíte si cestu k tomu, aby vám bylo líp. A třeba ne, ale myslím si, že tohleto povídání, minimálně mě informace od lidí, kteří mají RSku díl, pomohly docela dost. Takže myslím si, že je to taková berlička a nejsi v tom sám. Děkuju, to je určitě jedna část toho, co tam cítím já. Jedna další je, určitě sledujeme naše zdraví, to znamená podporujeme každou chvíli, kdy se zlepšujeme. Víme, teď myslím nás všechny zúčastněné tady, že ten zdravotní stav není nějaká konstantní veličina, setrvalý stav. Prochází to velkou dynamikou, nejen díky atakám, ale i v rámci těch atak, případně medikace, můžou nastávat poměrně velké výkyvy, nebo minimálně tak to u mě bylo. I v tom může potvrdit? Jo, jednoznačně. A docela se mi líbí termín horská dráha, protože je to nahoru a dolů. A co se mi tak jako dostává od ostatních lidí, kteří mají roztroušenou sklerózu, tak je to nahoru a dolů. Takže já to definuji jako horskou dráhu. A ten první rok s medikací a s tím vším, tak ten je teda hodně velká horská dráha. Já můžu jenom potvrdit, jako můžeme se bavit z vteřiny na vteřinu. Někdy, jako už jsem zažil takové chvíle, kdy člověka třeba jenom probudí bolest a další takový horský dráhy. Nicméně jedna z těch dalších point a důvodů točit podcast s názvem Vyléčitelní je sdílení. Povídat si třeba jenom v bezpečném prostředí
s dalšími lidmi, tedy nejen o projevech našich diagnóz, zjevně máme jako milion lepších nebo lepších jiných témat, ale upřímně, když jsem poprvé se účastnil nějaké interakce ve skupině, tedy pacientů s roztroušenou sklerózou diagnostikovanou, tak to bylo hodně příjemná změna. To znamená vlastně i jedna z těch point je, že vytváříme bezpečný prostor, kde může zaznít každá otázka. Cokoliv zajímá zdaleka nejenom nás dva, teď myslím Eve a mě, ale kohokoliv z vás, protože zjevně Eve je aktivní na Instagramu, já jsem aktivní na Instagramu jakoby ohledně toho sdílení. Bavíme se o Facebooku, bavíme se o YouTube, bavíme se třeba o tomhle podcastu a komunitě, která postupně roste kolem něj. A bavíme se o tom, že ne vždy všechny informace musíme schánět sami. A teď nemyslím třeba zkušenosti s medikací, to je relativně plný internet. Ale ten, kdo například chce vyřídit invalidní důchod, dobře, může to googlit. Mně osobně to zabralo 4 hodiny, 5 hodin, OK, nebo tady mám komunitu, která funguje, které se můžu zeptat a která mi k tomu dá nějaké informace. A takových aspektů je bambilion. Jestli chceš doplnit. Určitě minimálně ten invalidní důchod, to je teďka bude, nebo na mém instagramovém profilu to bude horký téma, protože si ho budu vyřizovat taky. Ale já jsem k tomu ještě chtěla říct, že to sdílení s tou komunitou lidí se stejnou diagnózou, máme kolem sebe lidi, kteří nás milují a snaží se pro nás udělat první, poslední. Takže i chápat, jak nám je, ale ta zkušenost je nepřenosná. Takže mluvit s někým dalším, kdo je na tom podobně, není na tom stejně, protože ta RSK je prostě u každého úplně jiná. A každý jsme úplně nádherný originál. Ale pro mě třeba osobně mluvit s dalšíma lidma, byť o věcech, které pro mě nejsou nový a sdílet je s nima, tak je obrovská terapie. Nebo jenom slyšet rozhovor s někým, kdo je na tom stejně jako já a ví, o čem mluví. A já to mám stejně, prožívám ty samé situace, trápí mě ty samé věci, mám radost z těch samých pokroků. A pro lidi zvenku to, že si dokážu stoupnout, to, že dokážu udělat 2 kroky, je jako dobrý, je to fajn, ale není to obrovský úspěch. Ale pro lidi, kteří to zažili, dokážou to sdílet mezi sebou, tak je to úplně jiná reakce než běžného okolí. A já to mám hrozně ráda, tuhletu záležitost. Nezbývá než souhlasit. Pamatuju si dobu, kdy zavázat kaníčky byl problém, najíst se byl problém, řídit auto byl problém, oholit si hlavu. Velký adrenalin. Nalíčit se je nemožný. A tak to jsou přesně tyhle scénáře. Ale já si myslím, že nám to taky vlastně dalo velmi netypickou kompetenci teď, pravomoc. Mířím k tomu, že od určitý doby, a mimochodem já v tom invalidním důchodu jsem taky, a taky mi kupovali ten invalidní vozík, od určitý doby já jsem získal etickou možnost dělat si srandu z naprosto nevhodných věcí. Ano, černý humor. Miluju černý humor v tomhletom odvětví. Já si myslím, že v době, kdy jsem se učil o černém humoru, tak jsem ještě nevěděl, jakou ránu může mít, jo. A v ten moment my jsme to si i přejmenovali na morbidní humor. Ano. Věřím, že jsme to nevymysleli, ale připadá mi to rozhodně takový, že to sedí na tu situaci. Takže řekneš, že jo, třeba člověku na vozíčku, počkej tady, no a on se tě zeptá, myslí, že ti uteču a tak podobně. Jo. Ano, nebo manžel, když mi sebere hůl a povídá, tak mě doběhni.
Hele, ten humor, který mezi sebou s Eve máme, my teda nejsme jenom virtuální známost, už jsme se taky viděli a zjistili, že čas je zase jednou relativní. Oba jsme dost ukecaný a taky máme si dost co vyměňovat, taky jsme dost vnímaví, vypadá to. Takže využijeme čehokoliv, co jde okolo, nebo za sebe můžu tohle určitě říct, aby mi bylo líp, aby moje zdraví se zlepšovalo. A zmiňoval jsem ten invalidní vozík. Já nesedím na invalidním vozíku. Já sice nejsem v té kondici, že bych běhal desítky kilometrů po horách zatím, ale určitě už mi bylo o hodně hůř. Nemluvě o tom, že vlastně do roku 2021, kdy u mě došlo k nejhoršímu takovému dosavat zdravotnímu propadu, já jsem vlastně před tou diagnózou procházel zhruba 6 nebo 7 různými atakami. Bez medikace tehdy prostě stalo se, a není to chyba lékařů, nechci to na nikoho házet, prostě stalo se, že mě diagnostikovat, na rozdíl od některých jiných lidí, jak jsem se dozvěděl, prostě zabralo poměrně dlouhý čas. No dobře, ale zase mi to dalo tu zkušenost, že leco se dá i překonat. Nebo pochopit, nebo se posunout, nebo nejen si zvyknout, samozřejmě přijmout ataku, která jako mě navštíví, je docela velký první krok, ale v mém případě, a konzultoval jsem to s neurology, se ukázalo, že třeba i ta ataka za nějakých podmínek, a třeba i k tomu se dostaneme postupem času i s vámi, s vaší účastí, může být jaksi odejita, nebo může tomu být nějak napomoženo. Upřímně, je mi úplně jedno, jak to funguje. Ano, že to funguje. Ale zdraví je moc fajn, jako. Jo, a systém 3 minuty stojím, hodinu ležím a tam jsem byl v té situaci. Není pro život šťastný, vysmátý květinkový život úplně příhodný. I když šťastný můžu být i v nemocnici, točil jsem jedno video. Prosím. Tak. No pro mě setkání s atakou je vždycky velký krok kupředu, což zní hrozně, ale je to tak, kdy já jsem po té první oficiální jsem si říkala, dobrý, hojím se, všechno bude v pohodě, vrátím se do původního režimu. Ale to už jsem tak jako tušila, že ten původní režim nebyl to ono. No a až ataka v lednu, která mě vlastně na několik dní zbavila chůze. A když jsem přemýšlela nad tím, budu vůbec ještě soběstačná. A ono se to postupně dalo dohromady. Já jsem měla velkou motivaci za prvý udělat radost všem okolo. To bylo asi nejdůležitější. A další věc byla, že jsem si říkala, ne, já prostě bych chtěla jít i sama na záchod. A je to krok do trochy šílenství, protože jsem se naučila vyrovnávat se s bolestí, která teda zaplať pánbu odeznívá, ale byl to taky krok k tomu, že jsem si řekla, ano, musíš začít dělat některé věci, které jsou důležitý a dodržovat je a nekašlat na to. Takže třeba moje setkání s atakama je velký duchovní i režimový posun kupředu. Nevím, jak to máš ty, ale myslím, že podobně. Znova mi nezbývá než souhlasit a upřímně, já už jsem to i řekl například v podcastu, do kterého jsem byl pozván, že, a řekl jsem to zdaleka nejen v tom podcastu, já vlastně tuhle formulku jsem opakoval nevím kolikrát, jsou to desítky určitě. A to je, že tady a tady já žiju mnohem lepší život, než když jsem byl takzvaně v plné síle a takzvaně zdravý. A znova nejsem sám, nebo nejsem sám, kdo tvrdí, kdo je schopný vyslovit, že nám ta RSK taky i něco přinesla. OK, jako vzala mi, dejme tomu 90% mého dosavadního nebo tehdejšího životního stylu
Ale jak jsem řekl, tohle a tohle je pro mě vlastně důležitější. Nemluvě o tom, že dokud dýchám, tak mám čas. To znamená, ano, byl jsem zoufalý, ano, měl jsem velký strach, ano, potřeboval jsem si v sobě vyřešit kde co. Trvalo to hodně dlouho a určitě leckdo z nás jako tyhle příběhy zná. To nejsem žádná výjimka, ale v tuhle chvíli naprosto nepochybuju o tom, že jsem tam, kde mám být, zažívám to, co potřebuju pro svůj nějaký další růst a má to dobrý směr. Maličká odbočka se jmenuje Mám proto důkazy? Ne, nemám, ani náhodou. Jenomže zároveň nemám důkazy pro tu alternativu, pro to opačný stanovisko. A jak pravil Marcus Aurelius, můj milovaný, v momentu, kdy nejsou ty důkazy, tak my si můžeme vybrat vlastně svobodně to, co se nám líbí víc. A mně teda se žije líp, když mám nějakou naději. A o té naději řekl bych znova poenta toho podcastu. O naději podcast Vyléčitelný je. Dávám si záležet, aby tam zněla ta otázka, protože my nejsme ani Yves, ani já, my nejsme ani doktoři, ani psychoterapeuti, je správný slovo. A vlastně jsme takový duo kutil trošku na téma roztroušená skleróza, mi to připadá. Ale na druhou stranu máme výsledky, nebo já za sebe můžu říct, ano, došlo k velkému propadu, ale nejen těch 7 nebo kolik a tak předtím, ale i v téhle chvíli já cítím zlepšení. To znamená, na vozíku nejezdím, vozík nepoužívám. Paní doktorka řekla, může vám jezdit v autě. Nemůže, bohužel zabírá moc místa, bylo jednodušší naučit se chodit. Mám velkou výhodu, žiju dál od lidí relativně, to znamená, dopřál jsem si čas 1000krát spadnout a po 1001. třeba se zvednout, nevím, nepočítal jsem to, prosím vás, neberte mě za slovo, ale jako párkrát jsem spadnul, nebylo to úplně málo a nebylo to úplně jednoduché, ale přejel jsem to zjevně. A to samý 2 roky mi trvalo jít vstříc zlepšení mého zraku. Byla doba, kdy auto jsem nemohl řídit vůbec. Říkám jako bývalý profesionální řidič, který dával 15, 17, 20 tisíc kilometrů za měsíc a do toho dělal vysokou školu. A za B říkám jako motorkář docela intenzivní a dlouholetý, Jestli 20 sezon je hodně nebo málo, to si rozhodněte sami. A motorky byla jedna z věcí, který mi RSK vzala, ale v tuhle chvíli jsem se vrátil za ten volant a příští týden, když budou hvězdy nakloněny, tak mám naplánovanou cestu do Německa. Jo, takže chci vidět zhoršování. No, v tom případě se zhoršuju. A teď to myslím trošku nadsazeně, ale trošku velmi konkrétně, protože já jsem měl to období, že jsem dával pozornost svým zhoršováním a pak jsem jich viděl víc. No dobře, a to znamená, já jsem si ověřil, že tudy cesta nevede a začal jsem dávat pozornost svým zlepšením. A od té doby jim věnuju pozornost a od té doby jich je víc. A celý je to především trošku veselější, že jo, protože kdo chce pozorovat, jak se střemhla v řítí někam, kde slunce nesvítí, že jo.
Přesně tak. Já mám teda trošičku rychlejší tu svoji horskou dráhu, ten propad dolů, ale zase se mnohem rychleji dostala zpátky na nohy. A včera jsem jenom pár metrů, ale běžela jsem. Hezky. A nespadla jsem, neondlela jsem potom. Bylo to teda jako kousek, ale neondlela jsem. Za prvý, protože mě pochytal manžel a za druhý, protože se mnou teda chodil, aby se mi zase obnovil krevní oběh. Ale já jsem v lednu opravdu si myslela, že fakt nebudu chodit, že o tu chůzi přijdu, teda jenom u jedné nohy, ale ono to bylo tak intenzivní, že to nešlo a během 14 dní jsem se dostala do stavu, že jsem dokázala jít z holí, pomalu, s bolestma, ale jít. No a teď je to 5 měsíců a já jsem běžela. Takže taky investuju ten čas a svoji energii do těch pokroků. Do radosti z, lidově řečeno, z kravin, z drobností, z malinkých krůčků. A přesně jak říká Matuš, jako líp se dívá na ty pokroky, než na to, co všechno ta RSka veme. A kdybych měla říct, co mi RSka vzala, tak já to ještě říct nedokážu, protože moje mysl je nastavena tak, že já se hodlám vrátit zpátky k tomu zdraví a nějak si asi nechci připustit, ale nepřipouštím, že by to dopadlo nějak špatně. Jestli mě potká další ataka, která mě bude muset něco naučit a budu zase srovnávat režim, to je ve hvězdách. Ale momentálně je to takový, že přesně ta naděje toho zlepšování a to, že i vidím u jiných, že hele, vozejček a teď chodí, to bylo setkání s Matušem, tak já vím, že ta naděje tam je a že je to, nebo já jsem přesvědčená o tom, že je to o tom, o síle mysli. Když budu rozhodnutá, že to tak bude, tak mám mnohem větší pravděpodobnost, že to zlepšení bude, že bude rychlejší, že bude intenzivnější, nebo a hlavně mám radost z maličkých krůčků. Takže někdy je to, že jsem teda zvládla běžet a někdy je to, že zvládnu nakrájet cibuli a nepořezat se u toho. Jsou to prostě drobnosti. A k tomu ten humor, no. Jsou to drobnosti, dovolím si doplnit, pro člověka, který neví, že to není samozřejmost, jo. No. Třeba i vyčistit si zuby může být jako galaktický úspěch, teda tenhle pocit já jsem zažil. A s ním mnoho dalších. No, ono je kolikrát, když je to v začátcích, tak spousta lidí má problém s tím jenom se najíst. A ano. Přesně, a vezme vám to takovej ten pocit jistoty, takovýho toho, kdy člověku je sice mizerně, ale zaleze si k tomu kafi, k nějakému dobrýmu jídlu a v klidu si ho sní a chvíli relaxuje, jenomže s tou RSkou nerelaxuje. S tou RSkou se hodně soustředí na to, aby se neudusil. A takže ve chvíli, kdy jsem se naučila jíst tak, abych u toho nevyděsila celou rodinu tím, že rudnu a dusím se, tak to byl obrovský úspěch. A to je taky informace, která se těžko přenáší na ostatní. Ty jsi chtěl něco říct, povídej. Těch témat je tak obrovský množství, jo. Samozřejmě interakce s blízkými, nebo s kamarády, nebo s kolegy v práci. Nadřízeným říct, neříct, nebo kolik, nebo jo, a teď nějaký emoce okolo toho. Jasně, to je celá kapitola. Další taková kapitola je, co všechno používáme, abychom se zlepšovali. Dejme tomu mimo takovýto mezilidský sdílení, že jo, my, nebo můžu mluvit za sebe, dělám lecos konkrétně, aby moje kondice se obnovovala. To znamená, tady se můžeme bavit o tom, co pomáhá vám. Někdo přes psychoterapie, kraniosakrální biodynamiku, nebo cvičení, nebo já nevím, Watsu mě třeba krásně nastartovalo.
a další věci a mnoho dalších kapitol. Nemluvě o tom, my, i když jsme s Eve probírali, o čem by tak jako podcast mohl být, a odpověděli jsme si mnoha různými takovými to kapitolami, no tak předně to nemusíme a neměli bychom to tvořit jenom sami. To znamená, mluvíme o nějakých hostech, mluvíme o vašich dotazech, mluvíme i o nějakých aktualitách, ať už to přijde odkudkoliv. Tady totiž ta sranda je, že můžeme jednat jako rovný s rovným. Doslova my jsme vlastně rovný s rovným. Jediný rozdíl je v tom vlastně, že my jsme se s Eve rozhodli zhmotnit nějaký nápad toho sdílení prostě s dalšími lidmi, s těmihle příběhy ve formě třeba tohohletoho vysílání nebo podcastu nebo programu, to je jedno, ten název není důležitý. Mně se připomněla ještě jedna taková scénka, jo. A ta scénka byla skupinová psychoterapie. Já jsem nedávno byl na své první skupinové psychoterapii, které se účastnili, dejme tomu tedy my pacienti, nebo diagnostikovaní, nebo nazvěte si to, zase název nerozhoduje. A k tomu paní psychoterapeutka a k tomu nějaký další tam lektoři. A podcast Vyléčitelní nemůže být skupinová psychoterapie. A víte proč? Protože my nejsme psychoterapeuti. Ale co se dá replikovat, je ta atmosféra, že si vyměňujeme nějaké myšlenky za předpokladu tedy té dobrovolnosti, respektu naprosto nevyhnutelného a ochoty sdílet to nejlepší, co ti jednotliví zúčastnění, kteří uznají za vhodní se nějak vyjádřit, nebo třeba už ptát, to, jak to uznáme za vhodné. Yves, chceš doplnit? Určitě. Já bych spíš k tomu řekla, že pokud jste doma a bojíte se zeptat se, napsat někam, komentovat nějaký článek, tak tady není důvod se bát, protože ta komunita, já to slovo nemám ráda, ale ta komunita lidí s diagnózou roztroušená skleróza je absolutně jiná než jakýkoliv jiný. To jsou všechno vřelí lidi se srdcem na dlani, se spoustou informací, pokud tu RSku mají dlouho. A je to těžko to popsat. Já jsem se prostě se skupinou, která by byla takhle otevřená a srdečná, nikdy nesetkala v žádném jiném odvětví. Takže to sdílení tady je úplně jiný a funguje úplně jinak. Tady, když někdo napíše hloupost, což se může stát úplně každému, nám taky, tak lidi s touhle diagnozou nereagujou. Ty děláš něco špatně, ty to máš špatně, ty to oprav a ty jsi hloupej. Ne, vůbec ne. Napíšou, proč je to špatně, napíšou, jak to funguje a k tomu přidají úsměv. Takže to sdílení v této skupině a s náma bude asi úplně jiný, než jste běžně zvyklí. Já toužím tohle doplnit jen o tu úroveň, že já třeba s tou negativitou, především na sociálních médiích, jsem se setkal zdaleka nejen ve skupinách spojených s diagnózou roztroušené sklerózy, protože těm sociálním sítím se věnuju na nějaké úrovni, to je, teď se bavíme o motorkách, vlastně o těch komunitách, ale zdaleka nejen motorkách, už tuším 15. rok zhruba, to znamená, já spoléhám taky mimo jiné na svoje zkušenosti ve správě těch
komunit, skupin, dejme tomu, na sociálních sítích. Já například jsem názoru, že ve vyléčitelných, otazník, trváme na něm, a můžeme být v tomhle, minimálně v tomhle ohledu, můžeme být korektní v téhle korektní době. Takže v téhleté skupině vylečitelných já si myslím, že není potřeba být v tom utrpení, v té oběti, v té negativitě. Hele, já jsem to přiznal i dneska při tom vysílání. Byl jsem zoufalý, byl jsem smutný, měl jsem šílený strach. Jasně, se smrtí se člověk nějakou dobu nemusí konfrontovat, většinou to teda nastane až mnohem později v životě. Mimochodem mě je teda před 40 ještě pořád, ale to není tak důležitý. Důležitý je, že skupina vylečitelní potřebuje fungovat. A aby fungovala, tak znovu zopakuju ten respekt. Respekt je typ chování jeden vůči druhému, který umožňuje sdílet ty informace, který umožňuje naprosto beztrestně se ptát na cokoliv. Protože kde je respekt, je vědomí, že ten druhý člověk, i když jeho otázce nebo názoru nerozumím, pro tu otázku nebo názor má dobré důvody. To znamená, že ho pro Boha neposuzuju, jestli je chytrý, hloupý, dobrý, zlý, ježišmarja, kolik přívlastků čeština má. Takže děkuju vám všem předem za sdílení téhleté ideje. S Eve to neprůstřelně máme, tam víme, že to funguje. Těším se na vás. Já taky. Moc se těším na příští vysílání. A mějte krásné, zdravé, pozitivní, jaké chcete, květinkové, veselé, nadějné a naděje plné dny. A hlavně tu naději nestrácejte. A hlavně to nevzdávejte. Jdeme příkladem. Ano. Ahoj. Mějte se.